Posloucháte podcast Národního pedagogického institutu České republiky. Naším cílem je, aby se děti těšily do školy a učitelé měli tu nejlepší práci na světě. Psychologická podpora ředitelům škol. Online vztahy. Dobrý den, dovoluji si vás přivítat u dalšího dílu našich videorozhovorů na téma psychologická podpora ředitelům škol. Opět bych ráda přivítala milé kolegyně Michaelu Štávkovou a Zuzanu Hanákovou, které jsou psychoterapeutky, zabývají se také adiktologií a coachingem. A dnešním tématem bude, jak udržovat vztahy online. Také se můžeme podívat na to, co nám online vzal v rámci období téměř roku a že už teda má opravdu velký vliv na naše vztahy v kolektivu, na pracovišti. Na to se podíváme opět s našimi expertkami. Děkujeme, dobře. Dobrý den. Dobrý den. Začneme tedy tím, co nám tohleto období dalo. Abych řekla pravdu, myslím si, že co nám vzalo, asi nemusíme úplně moc tady probírat. Jednak je to hodně individuální a všichni bychom se shodli na tom, že nám spoustu věcí opravdu zmizelo ze světa, jako jsou osobní vztahy, možnost se realizovat a tak podobně. Ale já bych se ráda zaměřila spíš na to, co nám to dalo, tohleto období. Jsem pro. V první řadě bych posvětila jakýsi pozitivní přístup k digitálním technologiím. Je to důležitý z toho důvodu, že naše děti, které chodí do školy, žáci, jsou děti takzvané generace, která se nazývá digitální domorodci. To jsou tedy ty, kteří se narodili už do digitálního světa. Ale učí je ti, kteří v tom digitálním světě nevyrůstali, ti, kteří to teprve museli naučit a získat digitální kompetence. A také mají k tomu jakýsi často až negativní postoj. A když ne negativní, tak jako odtažitý. Pokud možno stále udržu papírový diář a tak podobně. To vůbec není špatně. Nicméně tahle ta doba ukázala, že online prostředí je fajn, že je bezpečný, že nám spoustu věcí může urychlit. Je to jiný způsob komunikace a že to vlastně není špatný způsob komunikace. Takže v první řadě se mi líbí, že vzrostly digitální dovednosti našich pedagogů, taky rodičů, že se rodiče nechávají inspirovat svými dětmi, že za nimi chodí a říkají, prosím tě, ukaž mi to, já tomuhle nerozumím. Děti si tím získávají ten pocit vítězství, budují si sebehodnotu a vymezují se vůči rodičům, což je v rámci vývoje rodinného systému neuvěřitelně důležitý. Takže to je fajn. Co nám to rozhodně ještě dál dalo je, a teď budu mluvit hodně o individuálním nastavení, přehodnocení priorit. Přemýšlíme o tom, co je vlastně důležitý a co není. Mnohým z nás došlo, že jsme žili v nadbytku, v přebytku. Učíme se víc hospodařit, jsme víc skromnější, jsme víc otevřenější té nepohodě, protože dlouhou dobu žijeme v nestandardních podmínkách a museli jsme mnozí z nás víc té zóny komfortu. A najednou jsme zjistili, jo, ono to funguje. My to umíme, ona se nám to daří. My nemusíme pořád žít v tom nadbytku, my to zvládneme, i když nemáme ten nadstandard, což je skvělý zjištění. Já mám jednu věc, co si myslím, že tahle doba přinesla dobrýho. A to je, že si rodiče uvědomili, že učit opravdu nemůže každý. Že je to dovednost, na kterou potřebujeme vzdělání, na kterou potřebujeme odborníky. A tak, jak v posledních letech klesla u veřejnosti, řekněme, respekt vůči učitelům, tak mám za to, že během toho posledního roku, díky tomu, že jsme s těma dětma zavření doma, a vlastně převzali jsme částečně, zejména u těch mladších žáků, ty otěže za ty učitele. Tak pro mnohé z rodičů si myslím, přišlo to uvědomění, tyjo, je skvělý, že tady ty učitele máme. A že možná vzrostl určitý respekt vůči učitelům, který tady jako nevětečně potřebujeme. A druhá věc je, že si myslím, že i ti žáci, protože škola obecně, že jo, není populární věc, kam bychom jako žáci rádi chodili, tak já teda slyším aspoň u svých dětí a u kamarádů, které moje děti mají, že oni se těší do té školy.
že pochopili, že taky není jako fajn být pořád doma, že to je jako fajn mít prázdniny, ale že je fajn chodit do školy. A to jsou věci, které si myslím, že rozhodně jako povýší zase trošku ten respekt k tomu, že škola je dobrá, učitelé jsou důležitý a že je fajn, když se zase jako vrátíme do nějakého režimu, který všichni potřebujeme. Na režim je důležitý, režim, řád. Skoro bych řekla něco, na čem stojí náš život a my se toho tak moc bojíme, bráníme se tomu a nechceme být v režimu. Ale když se zeptáme jakýkoliv dítěte, jestli by radši chtěl život s režimem nebo bez, tak vlastně nám všichni ve finále odpovídají radši s režimem, protože tam mají tu jistotu. A zajímavý je, že mnoho rodičů se tohleto naučilo v době covidové, v té online výuce, protože odcházeli do práce a museli se domluvit s dětmi, co budou třeba to dopoledne dělat, protože tam nemůžou všichni rodiče být přítomní. Takže učí děti jinému režimu, než na který byli zvyklí. Ale dá se to. A je pravda, že v první polovině této pandemie to bylo spíš obráceně. Děti totálně ztratili režim, i ty dospělí. Obrovský chaos, neměli se čeho chytnout a bylo to pro ně velmi nepříjemné. Ale teď od toho ledna mám pocit, že naopak, že už si najeli na svůj vlastní režim, který jim vyhovuje, což je obrovská výhoda. A možná to ponese nevýhodu toho, že se pak děti vrátí zpátky do školy a budou muset znova měnit svůj vlastní režim, který jim vyhovuje, na ten, který je daný tou školou. Já si myslím, že by mohly nastat velké problémy a konflikty, protože všichni máme takovou představu, je to mýtus, že se úplně všichni děti těší do školy. Není to tak. Jsou děti, kterým distanční výuka velmi vyhovuje. Zlepšili si výsledky, jsou daleko výkonnější, udělají daleko víc práce, protože z hlediska nějakého jejich osobního nastavení je to něco, co jim vlastní. Je to pro ně lepší a příjemnější, než být součástí toho společenství ve třídě. A na to já bych možná navázala tím, co nám to vzalo, nebo co nám to bere a co je vlastně i tématem toho dneška, a to jsou vztahy. Protože ta doba covidová skutečně má jedno velké mínus a to je, že jsme výrazně, výrazně omezeni ve vztazích. A padla tady otázka od vás, jestli je vůbec důležitý udržovat a vytvářet vztahy mezi učiteli a mezi žáky, protože se nevidíme. Tak Mišo, jak to vidíš? Tak můžu odpovědět ano a můžeme jít domů. Výborně. Ano, jednoznačně ano. A i když je ta doba stížená tím, že se nemůžeme potkávat osobně, tak díky bohu aspoň máme online. Jo, nedokážu si představit, jak by to fungovalo před třemi desítkami let v době, kdy digitální technologie tady nebyly. Takže jednoznačně ano. Je to akorát jiná forma komunikace, jo, jiná forma utváření, vytváření a pečování vztahu. V naší jako České republice je vytváření vztahu celkem snadné. My to nějak umíme automaticky. Potkáme se, podáme si ruku, usmějeme se a my umíme navazovat vztahy tady u nás ve střední Evropě. Co nám ale nejde, je o vztahy pečovat. Protože o vztahy se musí pečovat, udržovat je a to je něco, co se musíme učit. Jo, co není automatický. A teď vůbec nemám na mysli partnerský, když samozřejmě i tam to platí, jo, ale mám na mysli vztah ředitel-pedagog. To znamená, že nemohu předpokládat, že tím, že jsem ředitel, budu mít automaticky dobrý vztahy ze své pozice. Jo, je tam samozřejmě nějaká rovina moci, já mohu si dovolit zadávat nějaký úkoly a tak dále, ale neznamená to, že tím automaticky vytvářím příjemnou atmosféru. My často, když řekneme, pojďme vytvářet vztahy, tak se lidi leknou a řeknou, jak jako, to mám chodit s ředitelem na pivo, no to nepůjdu. Jo, najednou se začínají bát, to jako budeme trávit léto se svými kolegyněmi, mě stačí, že je vidím v práci, nepotřebuje vidět i ve svým volném čase. A my vždycky říkáme, vytvářet vztahy neznamená vytvářet osobní vazby, ale pracovat na těch pracovních vztazích, jo, na těch kolegiálních vztazích. A to je hodně důležitý a jde to. Mít dobrý vztah je základní potřeba. Jo, když budeme vycházet od amerického psychologa Maslowa z hierarchie potřeb, kterou si všichni znají, tak potřeba někam patřit a být součástí určité skupiny je základní primární potřeba, bez který by se nám velmi špatně žilo. Takže ano, pojďme vytvářet online. A teď jak se to dělá? A tady bych řekla, že aspoň ze své zkušenosti
od z kolegů řad ředitelů, že někteří mi říkají, hele, ale oni ti učitelé nechtějí se připojit. Vlastně jim jako vyhovuje taková ta samostatnost, to, že si jako odučí to svoje a tím to hasne. A já na ně jako nechci tlačit. Jo. Tak já bych navázala tady na Míšu, protože fakt základ je, že pečuju o vztahy. To znamená, já potřebuju překročit takovou tu vnitřní bariéru toho odporu, který může přijít na druhé straně. A vlastně vytvořit nějaké pravidlo, že je to součást toho, aby jsme jako tým přežili, že je velmi důležitý pravidelně ve stejný čas, ve stejnou hodinu se prostě online potkat. Ta pandemická doba trvá dlouho, to znamená, že i z hlediska té techniky už jsme dneska jinde. A argument nefunguje mi kamera, bych dneska už od učitele rozhodně nebrala. Ani argument, hele, já nechci, aby si mi koukal do kuchyně. V Teamsech existuje takový pěkný tlačítko, můžete si tam změnit pozadí. Je to jako kdyby mi ten kolega ve škole řekl, hele, já na té poradě sedět nebudu, protože prostě nechci, aby si na mě viděl. Jo? Vlastně mi to svým způsobem přijde lehce absurdní. Ale základ je, že ten z pozice toho ředitele musí přijít ta jasnost a musí zatím být jasný proč. A to je to, potřebuju pečovat o ty vztahy, potřebuju vědět, jak se máte, potřebuju, abyste se vzájemně slyšeli, potřebuju vědět, jestli jste v pohodě, potřebuju s váma probrat věci, na které nemáme čas v té online výuce. To znamená pravidelnost, povinná účast, zapnuté kamery. V ideálním případě, protože online prostor funguje trochu jinak. A já nemůžu spolíhat na to, že když položím otázku, že dostanu odpověď. Jo. Tam ti lidi za těma kamerama mají pocit, že jsou schovaní, že na ně tak trošku jako nemůžete. Nebát se být asertivní. V tomhle případě prostě oslovit Jarmilko, co si o tom myslíš? Petře, co si udělal? Co může pomoct je příprava? Dopředu jim poslat, připravte si body A, B, C, D. Budu chtít vaše odpovědi. Dát stranou takového toho dobráka, jako pochopím tě, když se nepřipojíš. Jo, vlastně minimalizovat výjimky. Jakmile čím víc vlastně výjimek dám, tím je větší šance, že se mi to rozpadne a skutečně ty vztahy půjdou do háje. Jo. Takže to bych řekla za sebe ze zkušenosti, že je základ jako nebát se, aktivně vyzývat, dělat přípravy a vlastně pečovat o to v téhle době vlastně pro někoho trošku víc asertivním způsobem. Určitě lze do toho zapojit i jiné pedagogy. Nemusím já jako ředitel to dělat sám. Myslím, že je moc fajn se domluvit s kolegou, co vede hudební výchovu, nebo s někým, kdo je kreativní, s tělocvikářem, kdo by se mnou mohl třeba a nejen vést poradu, ale jakoukoliv společenskou aktivitu online řídit. Někoho, o kom vím, že takový ten stmelovač. Jo, vůbec jako role stmelovače je ideální ve škole a v každé škole se nějaký takový člověk najde. Poprosit ho, jestli by mohl s ním spolupracovat, ať je součástí toho řízení, toho online prostoru. Na začátku těch porad dát nějaký odlehčený tip na, já nevím, pojďme si říct, co dobrýho jste uvařili, co pěkného jste viděli, co jste nazbírali v lese za, teďka, že jo, všichni dávají na Facebook, konečně máme jaro, tak tam máme sněženky a tak dále, tak jakou jarní květinu jste viděli, jaký vtipný video jste viděli, jo, vlastně zapojit aktivně ty učitelé do té spoluúčasti vlastně na tom setkání, na té poradě. Mm-hmm. To si myslím, že může taky prolomit ledy. Já myslím, že dobrý ředitel je zároveň i dobrý manažer. A určitě má zkušenost s personálním vedením, to znamená, s vedením lidského potenciálu. Takže dokáže možná i odhadnout, kdo z těch učitelů je víc orientovaný na vztahy, kdo je z nich víc orientovaný na ten proces a kdo na cíl. A podle toho pak může vlastně i přizpůsobit poradu s jednotlivými týmy, s jednotlivými skupinkami. Nemusí to být jenom porada, je to jakákoliv společenská online akce, která je žádoucí, protože ta právě vytváří vztahy a pomáhá udržovat ty vztahy. A ještě z pozice lektora, moje zkušenost je, že v online prostředí, když školím a přednáším, tak mě to stojí větší jako přípravu. Já nemůžu spolehnout na to, jako v tom běžném životě, že to nějak utáhnu, když tam s těma lidma jsem.
A je fakt dobrý jako počítat s tím, že se na to musím připravit. Potřebuju si připravit noty. Pokud chci, aby ti učitelé třeba dali dohromady nějaký typy na to, co bychom měli v rámci toho tématu dělat, potřebuji mít nějaký nástroj, Jamboard, cokoliv jiného. To znamená, že ze strany toho ředitele nebo ředitelky je potřeba do toho na začátku nainvestovat energii na přípravu. A v ideálním případě by ta příprava měla být samozřejmě i na druhé straně. A možná ještě důležitý dodat to B, že nemusí ředitele za každou cenu na každý poradě opečovávat vztahy. Jo, jsou porady, které jsou třeba i určený konkrétně k tomu, aby se něco vyřešilo, aby se něco řeklo a jde se dál. Jo, nemusíme tenhle ten prvek vkládat do každého setkání, které online se svými zaměstnanci vedeme. Ještě jsme tady měli otázku na to, jestli lze dělat online team buildingové aktivity a s Míšou jsme cestou sem k vám řešili, jestli by to mělo být povinné. A to je taky častá otázka že ředitelů, jestli vlastně mohou nařídit svým zaměstnancům, aby se účastnili třeba i ve svém volném čase jakékoliv společenské aktivity. A já jsem tady jenom chtěla říct tip, nebo tipy, které se ke mně dostaly na podporu zdraví, protože teď jsme všichni před těma počítačema, že jo? Tak my můžeme jako škola ujít x tisíc kroků pro nějakou charitu třeba. Jo? Existují dneska úžasný nástroje, stačí mít mobil, kdy můžete chodit s mobilem a společně jako tým můžete vlastně podpořit nějaký charitativní projekt. Zažila jsem to i s kolem, jo? Že se můžou domluvit lidi, kteří budou jezdit na kole, učitelé, kteří rádi chodí a můžou vlastně udělat něco pro sebe a zároveň tím podpořit toho kolektivního team buildingového ducha. A nebo jsem zažila tým, který vytvářel, jsme se taky bavili na jaře, to byla velká vlna, kdy učitelé vytvářeli různá videa pro žáky, tak čas od času v rámci témat, který jsou jaro, Vánoce, Velikonoce, tak můžeme vlastně jít i tímhle směrem. Samozřejmě ne tím ty učitele přehlcovat, protože i ta příprava na tu online výuku zabere výrazně víc času, ale určitě bych byla pro, abyste to úplně nevzdali, aby tam prostě určitým způsobem byla ta chuť společně něco tvořit. I když to není napřímý kontakt, tak já když vím, že jsem součástí projektu, který něco podporuje, tak to ve mně nějakou stopu emoční zanechá. Jo? Už nejsem sám, protože to zlo z mého pohledu, které teď je, že my jsme se strašně dostali do toho módu jsem sám. A to mnohým samozřejmě velmi vyhovuje, ale má to neblahý vliv na to, že my pak neumíme ty vztahy, nebo snižuje se nám vlastně ta schopnost se vztahovat, řešit konflikty, jo? Protože se tomu díky té době, která je, můžeme vlastně vyhnout. Nemusíme to vlastně řešit. Jo? A i konflikty se dají řešit online. Jo? A co se týká dobrovolnosti, tak podstatný je, aby pan ředitel nebo paní ředitelka, aby věděli, k čemu má vést ta určitá aktivita. A aby si sami dokázali ustát to, jestli to nařídí jako příkaz, anebo jestli to dá jako dobrovolnou informaci. Ale pozor, to B je důležitý. Pak to tak musí brát. Pak pokud je to dobrovolný, tak tam není to ale. Takže máme i bohužel jako nepříjemné zkušenosti s tím, že paní ředitelka nebo paní ředitel řekl, jasně, pojedeme na výjezd, nemusíte. Ale počítejte s tím, že když nepojedete, tak něco nebudou, prémie a tak podobně. A tahle ta manipulace, ať už vědomá nebo nevědomá, nevytváří rozhodně dobré vztahy na pracovišti. Tak pak je důležitý dát jasnou informaci. Já vás tam potřebuju. Tentokrát je to důležitý pro mě a není to dobrovolný. A nebo naopak, tady vás nepotřebuji, ale pak samozřejmě počítám s tím, že ne všichni dorazíte. Doporučovali byste třeba zachovávat určité rituály? Napadá mě Den učitelů, který teď nedávno byl. Vždycky jsme se sešli v kabinetě, dali jsme si kytičku nebo jsme se navzájem nějak podpořili, pobavili. Je to, myslíte, dobré i třeba v rámci toho online zachovávat něco takového, nebo to odložit na později, nebo...
Jednoznačně. Jakýkoliv rituál je úžasný nástroj pro socializaci, pro vytváření vztahu, enkulturaci. Je to něco, co ty lidi spojuje, združuje. Rituály mají určitý význam. Buď to jsou zahajovací, ukončovací, podporující, motivující a tak dále. Takže pokud ten ředitel nebo ředitelka zná význam toho rituálu a je ochotná nebo ochoten do toho jít i v online prostředí, tak je to skvělý, úžasný, ideální a rozhodně to budeme podporovat. Chápeme, že forma bude jiná, ale to nevadí. Tak to zkusíme jinak. Tak aspoň zase se trošku oživíme naši kreativitu a vůbec jako dělat věci jinak je docela fajn jednou za čas, protože tím podporujeme naši všímavost, jo, tak jsme vůbec schopní pracovat s naším vědomím. To znamená, jestli jsme vědomí v těch situacích nebo v určitých situacích, anebo jak často zapínáme toho autopilota, že ani nevíme, co děláme. Takže rozhodně dělat věci jinak je fajn, je skvělý a je úžasný. Takže jakékoliv rituály nebo tradice, pokud ta škola má zavedený, neodcházet od toho jenom proto, že je to online. A určitě využít ty kolegy, jo? Protože to online prostředí skutečně na nás navaluje víc času na přípravu, hledat ty kreativní cesty, tak delegovat. Jo? Ten, kdo se tomu rituálu nebo té oslavě věnoval v běžném životě, v zachodu běžné školy, tak mu říct, hele, pojďme zkusit vymyslet nějaký tip, jak to udělat online, pojďme to udělat co nejjednodušejc, ale pojďme to zkusit udělat. Ale vlastně by to zase nestálo na té pozici toho ředitele, samozřejmě, protože to je spoustu času a určitě i využít ty lidi, kteří k té digitalizaci mají kladný vztah. Jo, když už tady zazněla ta oslava s těma kytkama, tak se může jednoduše každý vyfotí kytku a někdo udělá koláž, jo, a pak se to někde vyvěsí. Ale někdo to musí udělat a měl by to udělat někdo, kdo aspoň trochu ho baví práce s počítačem a má jako chuť ty věci shromáždit a nějakým způsobem je potom vytvořit, jo. A je fajn, že v téhleté době vznikají nové rituály, které by nás za běžného provozu vůbec nenapadly. Například učitelka jedné nejmenované školy dvakrát týdně připravuje večerní program pro děti. A je to teda na dobrovolné bázi. To znamená, kdo chce, tak se připojí, ještě můžou hlasovat, jestli to bude čtení pohádek, vyprávění příběhu anebo hraní na kytaru a zpívání. A to je něco, co si pak mohou učitelé přenést do toho v úvozovkách normálního běžného života, který doufejme, že brzo nastane ve školách. A mají to i v plánu a je to bezvadný. Takže rozhodně není potřeba se toho bát. A tak je důležitý se nebát to potom přenést a pokračovat v tom. To se netýká jenom rituálu, ale vůbec i některých aktivit, které se učitelé a pedagogové naučili v téhleté době. Byla by škoda, aby na to zapomněli, aby si stoupili zase před tu tabuli a řekli, no to jsem rád, že už nemusím vytvářet ty tabulky, já nevím, myšlenkový mapy třeba teď vznikají, což je úplně bezvadný. To se třeba učiteli nebude chtít kreslit na tabuli. Tak by bylo fajn, aby ty dovednosti, které nazbíral teď v téhleté době, přenesl pak i do té běžné. Tak tohle téma jsme určitě z nějakého úhlu pohledu vyčerpali a já vám teda velice děkuji za návštěvu v našem studiu a budu se těšit zase příště na viděnou. Děkuji. Taky děkuji. Děkujeme za pozvání a přejeme hezké jaro.